pan bombu, to není... Ne, no, ale pokud když chci rašovat, tak se mi tam někdo nasere. Já jsem dal... Tady první pečkou čistím tím, vole. Cože, viděli jste to? Já nevím, kde je. Hej, highlight, brácho. Highlight. Hej, co jsi to trefil? Co splašil, vole? Jsem zabil, co splašil na hlavu, vole? To nebyla hlava, ale...